Takže ahoj, jsem tady zase a dneska si uděláme ledové barvy. Budeme na to potřebovat tempery, kelímky nebo formičky na led, vodu, špejle. Nejprve si dáme do formiček od ledu barvu temperovou. Tak začneme, dáme jenom jednu. Dáme do toho vodu. Já si teď rozstřihnu špejly, nebo spíš rozlomím, protože já nejím moc velká. Teď to zamíchám, když to je taková barva. A teď doufám, že venku zima, protože teď to tam necháme. A teď to zkusíme dát já to teď zkusím dát na balkon a potom se vám ozvu, jo? Takže to jdu dát na balkon, čekejte. Takže jsem zpátky, jdu si udělat další barvy, než to tam dám a zjistila jsem, že to musí být v mrazáku než na balkoně, protože tam je, prostě není tam zima. Bohužel. Takže si tam dáme teď červenou světle, potom to uděláme prostě jako to ostatní. Zase to uděláme jako s tou žlutou. Zase si tady odtrhnu špejly. Tak. Dáme tam vodu. Doufám, že se to tentokrát nevylije. Tak. Ne, nevylí se. No, to i stačilo. Teď to zase zamícháme. Tak, máme další barvu, červenou. Potom to dáme do mrazáku a možná to nechám do zítřka, nebo prostě třeba hodně hodin tam odpočívat a zítra vám to třeba ukážu, já ještě nevím. Já se na to budu dívat, budu to kontrolovat. Tak, zase si ulomíme špejly, tak. A tak, ať se ho nevyle. Tak, tentokrát je to tmavě červená. Já jsem zvědavá teda. Já bych tam dala ještě víc, ale jo. Tak, teď tam dáme ještě modrou. Budeme mít 4. Au. A si asi posunu tu hadru, že mi to zase nevyteče. Tak, teď se tam zase dáme vodu. Jde. Teď jsem tam dala dobře. Zase si utrhneme špejle, že už to víte. Ak. Zamícháme. A teď to půjdu dát do mrazáku. Takže teď to dám do mrazáku, tak počkejte, já se potom vrátím a potom za třeba, já nevím, hoďku, půl hoďku se na to podívám a potom vám dám vědět, to čekejte. A teď budu čekat půl hodiny nebo hodinu na to, než se to zamrazí a nebo to spíš se to zkontroluju asi ráno, protože to bude asi lepší. Takže tohle video bude mít 2 party. Bude to rozdělené na 2 půlky. Tahle půlka je, jak tenhle pokus budu dělat. Jak ho udělám a jestli to třeba do hoďky nebo půl hoďky nebude hotové, tak to nechám na zítra, jo? Ahoj. Dodělala jsem ten pokus s těma
ledníma barvičkama. Máme už je tady udělané a když je zkusíme vytáhnout, tak si je otevřem, nebo vytáhnem. Tohle je první. Funguje. Středem tady je navazený. Ahoj.